nějak už je připravený. Musím udělat nějaký teatrální vstup, že jsi zákazník, jo. Tak dobrý den, co to bude, ten Dobrý den, takže Ketchup. Na Facebooku mi server napsal status, že pokud tam budu mít 30 lajků, tak vypiju flašku ketchupu, nebo litr ketchupu, já nevím. Těch lajků tam bylo přes 80, co jsem se koukal naposled, takže jsem se rozhodl, že do toho půjdu. Mým úkolem bude to vypít, ale těžko říct, jestli to dokážu, nicméně mým hlavním záměrem není vypít flašku ketchupu a být frér, ale pobavit. Amen. Jsem z toho dost nervózní teda, takže se mi nesmějte, když budu zvracet nebo tak něco. Tak no, to. Nebude to nex, jo, mimochodem, ne? Nedělejte ze mě idiota. Na rajčata. Já chci vidět ty emoce. Pojď mi tam emoce. God damn it! Do píči, máme plnou paměť! Ježiši. Ještě celá flaška zbývá. Co jsem to provedl? Kurva. Už nemá tu. Zakusuj párkama, pojďte. Ty vole. S trolikem, Ty krávo, já dneska umřu. Jak vypadají mý vlasy? Je to tvoje. Jo, tohle mi dělá dobře. Na kocovinu doporučuju to, po ránu. Není na to Seven Blake. Kolik tam toho zbývá, pro boha? Ale docela dobře. Masuj. No. Ty jste jako dramatického hudbu, prostě. Zkoušu krev, tohle? Cože? Máš půlku v sobě aspoň. Jo, tak menší půlku to. Bože, co jsem to provedl. Kreténe. Kreténe. Já bych udělal to dokonce, já taky. Měl si pustit hudbu, jde tu Dramatickou. Puste mi tam někdo z 2001, ta Odyssey. Ten vstup. Puste tam prostě. Nemáš vytrolit Facebook. Kreténe. Puste tam, já začnu. Pustím se do toho zvostra. Ty vás za chvilku ti klekne mobil. A zdravím. Máš tam ještě dost? Ty dobrý. A tamhle co? Mně přijde, že už červenáš, ty vole. Jak máš v zubě tolik kečupu. Chci zakousnout, teď? To mu budem skakat párky do prdele. Hej, jestli se teďko pobiješ, tak to bude epický. Půlka, jo. Debile.
Hajzlo. Já už nechci nikdy v životě vidět kečup. To ani nemám rád, to prdele. Dělej písnička mě dokrál. Já taky to. Já myslím, že prohrávám to bylo. Dej si radši. Ondro. Dej si celou flašku, dneska k vajíčkám klidně kečup oželím. Já jdu do finiše, to lidi, sorry. To dáš. Pojď, Ondro, už se prostě, já ti smáku. ukážu prsa potom. Dal si půlku, pojď. Ty pohled, nechuteš. Pohled. Kdo jinému na Facebook píše, ten kočí s žaludkem v píči. Jak to je? Už to je. Já už to nemůžu asi. Pojď. Počni to prosím tě, já si dám pauzu. Oh, fuck! Jo. Tak přineste to modráky. Tam nějaký kočovice nebo něco, ty. To tam ještě pořádně vymačkám, jo. Čepičku Aby tě tam. nikdo nenašknul, že? Ty seš kráva. Já tě tak nenávidím. No, budeš mít červenou pusínku asi. Nice. To si taky musím. 100% rajčatový. Proboha, můj bože. Pojď, do půlky aspoň. Ty kráva. Ty se čumě, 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 ty se čumě. Vědí, já nemůžu jít, ty vole. Sorry, dej to už ty hůl a pořád. Ty král. Wow. Taky upíje. Třeba přibereš aspoň 2 kila. Vypadá jak to zespívání. Zespívání. No, to I když piju, ty je si... upíje. Tak si třeba představ teď krev nějakou. Jo. Jak pěkný noc. Nějaký pěkný holky. Že piješ nějaký krávy. Proboha. Já si to píchnu nitržoň, aspoň tady nebude muset jít přes tu hubu, ty nebudu to muset Představ polikat. si, že to je 500 vyždímaný Ty vole, Ondro, hele. Já musím ještě doplnit. To už to je. Spousta stekla. Musíš trošku vody a vypláchnout. Možná kdyby nějaký blbec Jo. do toho nedával tuto, tak bych to třeba mohl udělat. Tím to nezavíráš, ne? A čím to zavírám? A čeho se? Jo, to je ručka. Tváří se, jako kdyby tě někdo přebíjel na kříž za brádavky. To mi pomáhá, Servě. Je to motivační, opravdu. Je to kámoš, no, prostě kamarád se Pojď, Martin. Tak já tě tady ještě... Vy debilové. Vybavánců. Teďkon mluvím k všem, který mi tam ten like dali, ty vole. Hajzlové. Mýmandi. Do toho a půl jahotovo schutí, do toho a půl jahotovo schutí, do toho a půl jahotovo Ach, schutí, do toho a půl jahotovo. Jenom melon, jo. A půl jahotovo schutí. Servě tomu dává umělecký punc. Ale už mi začal frutat, no. Takže ti tam trošku doleju potom, jo? Ať ti nebude to. To je když piješ 15. vodníka. Jak to Jo, máš dneska červený. Červenou středu. Ten půl litr si potom můžeš nechat. Dnešní den bude svátkem, jako. Den nenávisti ke kečupu. Nechceš rohlík k tomu. Ničím to pevném zajisté lepší, ne? To je lepší pevem to Chceš nasadit. hamburger? Dej si pár. Představ si, že jseš upír a piješ krev z obézního Američana. Mnohem horší.
Lajskou. Budete muset, to. Proboha. Ondra nám udělá základ. Chceš to dolejt teď nebo až na konci? No, dolejme to, jako bym na tom serveru. Tam ještě. To ještě tak. Říct něco do toho, do toho všichni. Počkej, jak je. Dává do toho pivo. Já se bojím. To jenom otevři. Se nepočítá. Počkej, ještě. Nevím. To byl takový ten vánek kečupový. Který tam nesmí chybět. Zvuky mě ráno probudí směrem od záchoda. Jak úplně. Pane Heinz, dejte mi sílu. Škoda, že típl je na jiné věci než na zvracení. Já už nedávám. To dáš, máš jenom Tyhle, kousek. to už To musí. si ani nešťastka. Jsou dvě decky. Červenýho. Tak panáka prostě, tak. To rozlej do malých panek. Jirka. Jo. To by je použil ještě na 25 lenkošů. Už tomu tam nějakou písničku, jakou máš nejlepší? Repete. Třeba vás ketchup. Jako si mi to rozpičo. Prosím. Nebo ketchup. Dámy a pánové, já se omlouvám, ale to To dáš, prosím. už nedávám. Fakt. Ztratíš faninky. Jo. Oni mají ketchup jsou. Jde ketchup jsou. Jo, jdem ketchup. Když nehraje ketchup song, tak ty vole. To já to zamíním, nevím říct. A pak to nejde zvíš. Neboj se, no. To už máš kousek. Ale ty už máš ten překonej, ty To pojď. máš, no, Většina z nás už tě viděla zvracet, bez to nevím. více než 3 čtvrtě máš. Jo, finále. Tak pomůžeme. Zjednou. Dejte si každý určitě. Ještě ti to vydrží, ne jo? Ještě ti to vydrží. Ty krávo. Ale nedávám. Nech mi pauzu, prosím tě ještě. Je to na mě moc, nicméně mám tady prostě 5 machrů, který mi s tím pomůžou, omlouvám se vám, ale nedávám. Takže to pošlu prostě a oni mi pomůžou a rovnou. Každý to dáme rovným dílem a společným silama a to dotáhneme prostě ke konci. Michale, pojď do toho. Pojďte. Ane. Pojď, Robert, zdraví to. Na mě. Nech mi tam kousek. Dobře, Robin, dobře. To je jinak žimakr. Dobré. Jsem je. Tak to je Promiň, kámo. Ona to moc neteče. A je to dobrý. Čekáme jeho budovečka. Čekám poslední. Lístek. Jak prdel, ty vole. Ty Schumacher. Jo, ty vole. Ty Schumacher. Samozřejmě. Jeden čempion. Počkej, jenom aby tam ještě. Ty jsi kretén.
Hej lidi, ještě že máme takovýhle kámoše prostě. Jdem do finále. Tohle